Takže je tady další test měření rychlosti. Musím, než úplně zapadne sluníčko. Doufám, že mě to nepohoní, protože dost fouká a zvedl se teď vítr před západem slunce. Už moc vidět opravdu není a tohle je malé. A předpokládám rychle. Minulý test měření rychlosti byl s 3D tištěným P47 Thunderbolt s GPS senzorem. Tentokrát to bude samokřídlo First Sky Vantag, které případně můžete koupit ode mě nebo na rcstudio.cz. To samokřídlo jsme si ukazovali, nebudu se opakovat. Do tohoto samokřídla jsem zabudoval pitotovou trubici, čili senzor, jo, klasický senzor od firmy First Sky, který je připojený prostě k přijímači. Čili budeme tentokrát měřit pravou vzdušnou rychlost, což je rychlost naměřená pitotovou trubicí, čili rychlost pohybu letadla vůči vzduchu, opravená o chybu přístroje. Pravá vzdušná rychlost, čili rychlost pohybu letadla vůči vzduchu, je pro let jako takový mnohem užitečnější informace než ground speed nebo traťová rychlost. Jo? Protože my lítáme vůči vzduchu, ne vůči zemi. Jo? Čili my budeme měřit skutečnou rychlost letadla ve vzduchu. Bez ohledu na to, jakou rychlostí ten vzduch sám o sobě letí. Jo? Prostě bude to skutečná rychlost pohybu toho stroje ve vzdušné mase. Ta rychlost je opravdu užitečnější v některých případech u velkých modelů, jako jsou turbínové modely a tak dále, je prakticky využitelná. Jo? Jinak je to spíš taková zajímavost samozřejmě. Měření jako takové pitotovou trubici je poměrně přesné, kdy není přesné, obecně bez ohledu na to, jestli jde o malé nebo velké letadlo, je při změnu úhlu nabíhání vzduchu na pitotovou trubici. Pokud ten úhel je z nějakého důvodu mimo, není rovnoběžný s tou trubicí, ten vzduch, co nabíhá, což se může stát při velmi nataženém letadle, jo, pak ten vzduch nabíhá šikmo, anebo ve větroni třeba před přistáním, při skluzu, jo, nebo opět při nataženém letadle, ten vzduch nenabíhá na tu pitotovou trubici rovně a to měření je tím hodně, opravdu někdy až překvapivě hodně zkreslené, jo. Ale u tohoto modelu to ten případ nebude, to uvádím jako zajímavost. No, takže 3 článek pouze zatím, v budoucnu možná zkusím 4 článek. A jsem zvědavý, poletí to rychleji než P47, která letěla 136, nebo nepoletí. Pocity z řízení jsou, že to lítá asi tak 1000 km v hodině. Ale to je tím, že nejsem bůh jaký pilot a tím, že to je prostě malé a navíc rychlé. Tak jo, pojďme na to.
Všechno je to o velikosti. Nejenom ohledně rychlosti, ale i ohledně viditelnosti. Lítám už v podstatě při západu slunce jsem lítal a ten model je malý a chvilkama jsem totálně ztratil orientaci a byly mi gatě malé, abych tak řekl, jo, ale všechno dobře dopadlo, přistál jsem, ale chvilkama to bylo opravdu zajímavé, protože jsem prostě, navíc fouká vítr, začaly mi slzet oči a bylo to prostě chvilkama zajímavé. A další věc ohledně rychlosti. Vzpomínáte si, jak jsem nedávno lítal z P47, kde jsem rychlost měřil GPS čidlem? Co byste řekli, že lítá rychlejc? Tohle, tady na ten tříčlánek, anebo ten P47? Pro mě jako pro pilota ohledně pocitu při pilotáži bych řekl, že tohle je minimálně o půlku rychlejší. A vidíte, není to tak. P47 jsme naměřili s tou lehkou vrtulí 136 km v hodině a když jsem lítal bez posunutého těžiště a bez kamery, tak jsem se dostal skoro ke 150. Jo, víceméně jednoduše prostě v klesavém letu na plný kotel ke 150. A tohle samokřídlo s tím, jaká je to rychlá, šílená věc, tak letěla v uvozovkách pouze cca 130 km v hodině. 130. Není to málo na tak malé aero, jo, ve smyslu viditelnosti, řiditelnosti a tak dále. Jo, navíc fouká vítr a jak říkám, chvilkama jsem to měl plné gatě. Prostě těch 130 na mě je až. Každopádně, až bude lepší světlo, tak tam dám čtyřčlánek a uvidíme, jak to poletí se čtyřčlánkem. No, ale jako bylo to opravdu, opravdu zajímavý. No. Takže tak, 130. Čau.